Výměna jehly u každého klienta. 2 z 10. Možnost získat hepatitidu a tetanus v jednom, to za ty ušetřené peníze stojí. Párová tetování. 10 z 10. Velice doporučuji všem, kteří chtějí přijít na předělavku. Dát tatérovi prostor a důvěru při tvorbě návrhu. 1 z 10. Když vás tatér upozorní na to, že je třeba ten motiv špatný, tak mu vynadejte, protože on o tom ví hodně. Nechat si vytetovat návrh z Pinterestu. 10 z 10. Není nic originálnějšího, než na sobě mít něco, co už před vámi tisíce lidí. Přijít na tetování střízlivý a vyspaný. 2 z 10. Být v dobrém rozpoložení při tetování, to je jenom pro padavky. Cukat se při každém tahu jehlou. 8 z 10. Aspoň se tatér procvičí v pozornosti a vy místo rovné čáry můžete mít křivku. Dodržet hojení podle pokynů tatéra. 2 z 10. Antibakteriální mydlo a hojivý krém, to byste riskovali, že budete mít tu kérku fakt hezkou. Tetování mašinkou z AliExpressu. 10 z 10. Zážitek z improvizované operace a tetování v jednom, to si nemůžeš nechat ujít.